ještě ne, prosím, jo? To je dost náročné, no. Uvidíme, jak to dopadne. Tak můžem, jo? Tak jako každý malý chlapec jsem já samozřejmě objevoval vždycky letectvo. A za první republiky, když mě bylo 10-11 roků, existovala takzvaná Masarykova letecká liga. Byla vyhlášena celostátní akce Hledáme 1000 pilotů. Mně bylo tehdy málo roku, tak jsem se nemohl těchto akcí zúčastnit. Ovšem začal jsem v té době objevovat lítání a letectvo. V roce 1944, když jsem měl nastoupit do oktávy, jako do posledního ročníku s maturitou, byly všechny oktávy v tom bývalém protektorátě a školy podobného druhu a ty třídy zrušeny a všichni studenti museli jít do takzvaného totálního nasazení, total Einsatz. Všichni jsme museli pracovat nějakým způsobem pro vítězství říše. Ovšem v roce 1944 to už byl skutečně pomalu konec války. V roce 1945 vznikla letecká vojenská akademie, tříletá v Hradci Králové a hledali se samozřejmě žáci, kteří by tu školu navštěvovali. Účelem bylo prostě vychovat letecké důstojníky. Přihlášených z celostátního hlediska bylo asi 3000 adeptů, ovšem dostala se nás tam necelá stovka. A tím začal tedy život mě jako budoucího profesionálního vojáka. My jsme tam byli většinou žáci, kteří byli vychováváni v duchu demokracie, v duchu masarykovské demokracie, volnosti, svobody. A neměli jsme naprosto nějaký důvod, abychom se tajili svými názory. My jsme totiž nevěděli, že mezi námi existuje několik jednotlivců, kteří sledovali každý náš pohyb, každé naše slovo a všechno to potom se shromáždilo po ukončení nebo před ukončením školy po roce 1948. Tehdy v té armádě byly prostě zavedeny určité orgány, které byly v Sovětském svazu, v Sovětské armádě a u nás to byly taky ti političtí pracovníci, takzvaní politrukové. A my jsme samozřejmě i takového politruka měli. To nebyl letec, ale byl v tom štábu akademie. No a ti naši, dejme tomu ti vyzvědači, nebo ti, kteří nás prostě udávali, tak ti předávali zprávy těmto politickým pracovníkům. No a ten politický pracovník zase zapisoval a vytvářeli si o každém jednotlivci určitý obraz, aby potom v budoucnosti mohli těchto znalostí nebo těch uvozovkách znalostí záporných, aby mohli zneužít. Akademii jsem dokončil, to bylo v červnu, byli jsme vyřazováni jako poručíci letectva. Potom jsem měl krátkou dovolenou a nastoupil jsem v Brně, kde jsem se přeškoloval potom ze Spitfireu na Messerschmitt 109. V Brně jsem sloužil krátkou dobu, 2 měsíce, červenec, srpen, a jednoho dne mě oznámili nejenom mě, ale dalším mým spolužákům, že pro politickou nespolehlivost, že nám je zakázáno létání a že prostě budeme
přesunutí k náhradnímu leteckému pluku do Valašského Meziříčí. Tam jsem byl velitelem určité čety, kde jsem jim přednášel zase z toho oboru letectva. A tam jsem byl do posledního září roku 1948. Byli jsme z armády jako z organizace vyhození. Jo? Šli jsme prostě do civilu. To byl výsledek té politické nespolehlivosti. Když jsem přišel v roce 1948 do Vladislavi, už jako nevoják, přišli za mnou tři mladí chlapci, že založili protistátní skupinu, která vydává letáky. Ta skupina měla pracovat nějakým způsobem pomocí letáků proti komunismu. A já jako voják a jako nejstarší jsem byl požádán, abych se stal jejich vedoucím. Já jsem s tím samozřejmě souhlasil, protože to všechno šlo tak nějak v duchu našeho chápání demokracie a obrany demokracie. Čiro náhodou jeden mladý muž se ucházel mojí sestru, chodil k nám do rodiny a tento mladý muž měl bratra. On prostě řekl, že má možnosti nám ty letáky rozmnožovat. Tak jsme se v tomto smyslu také domluvili a skutečně pak byly napsány blány, sehnali jsme papír, ovšem nakonec ty letáky vytištěny nebyly, protože došlo k jiným událostem. Já jsem se s ním setkal asi třikrát nebo čtyřikrát za přítomnosti jeho bratra, který se o tu moji sestru ucházel. A měli jsme debatu, jak dál pokračovat v té činnosti. On mě řekl, že bych chtěl přejít přes hranice, dostat se do západní zóny a že by se vrátil a že by řekl prostě, jaké další úkoly nebo jakou další činnost bychom mohli provádět. Já jsem ho v tom nepodporoval, ani jsem neodporoval. Potom jsme spolu přerušili styk a já jsem se s ním nesešel až po svém zatčení. Bylo asi kolem půlnoci, přišli pánové, zaklepali, já jsem otevřel, vůbec jsem netušil, o co jde, měli tam jakési auto, že mě přišli zatknout. On šel skutečně přes hranice. Nešel sám, vzal si sebou jednu ženu, milenku svoji, a na hranicích nějak zabloudili, nebo něco se stalo mimořádného a jeho chytli. Po celých těch 25 roků, nebo jak dlouho jsem nemohl sehnat podklady, jak to vlastně všechno bylo, až teprve asi před dvěma, nebo třemi lety, jsem měl možnost si přečíst protokol, který byl s ním, jako s vojákem, kterého chytli na hranicích, který byl s ním sepsán. Je tam spousta věcí a co je prostě nejdůležitější pro mě bylo, že Antonín Zelenka, poručík letectva, mě dal příkaz, abych šel přes hranice a vrátil se, že budeme spolupracovat na další práci proti komunismu. Protože měl vyšší hodnost než já, byl poručíkem, kdežto on byl rotmistr, měl jsem strach ho neuposlechnout, protože mohl bych být obviněn z neuposlechnutí rozkazu. On dělal všechno proto, aby nějak ze sebe shodil tu vinu a nakonec byla krásná věta, která prostě byla až neuvěřitelná, že žádá nebo prosí, aby to neřekli Zelenkovi, že to na něho řekl.
ve Vyseších byly zásadní věci. On šel přes hranice, já jsem o tom věděl, já jsem ho tam poslal. Tím se on dopustil velezrady, špionáže. A to bylo samozřejmě i dáváno mně za vinu. Velezrada, špionáž. Tam byly sazby nad 15 roků. Když byly ukončeny výslechy a uplynul určitý čas, který byl nějak, já nevím, snad pro ně určený, jeli jsme potom k soudu do Prahy na Pankrác. Byla to čirá náhoda. Seděli jsme ve vlaku společně s tím mým komplicem. Nás hlídali sice SMBáci, ale byli to nějací snad slušní lidé, nebo měli s náma soucit a my jsme se s tím mým komplicem mohli domluvit. Nevím, možná, že se v něm hnulo svědomí, nebo co se stalo, to si nedovedu do dneška vysvětlit. Tak jsme se domluvili, co budeme vypovídat. Tato dohoda mě pomohla k tomu, že při soudním přelíčení jsem nebyl už obžalován z velezrady a špionáže, ale pouze ze sdružování proti republice, jako že jsem byl vedoucí skupiny a že jsem věděl o jeho přechodu přes hranice. My jsme tomu říkali věděl, nepověděl. Tam byly tresty celkem 2-3 roky a tak dále. Ovšem, protože protokoly byly jasné, velezrada, špionáž, a najednou výpověď byla jiná, tak soudce tehdy rozčíleně říkal, že jsem odsouzen exemplárně na 8 roků a ten můj spoluodsouzený dostal 17 roků. Po soudě mě odvezli na Jáchymov. Na Jáchymovsku bylo snad 10 nebo 12 táborů, kde byly jednotlivé šachty a tam byly všude převážení političtí vězni. Důlní vozík, po obou stranách tolik místa, aby se dalo projít, a sice po otočení bokem, a všude voda, voda, skály a voda. Větrání tam nebylo žádné bezpečnostní opatření, žádná výdřeva, nic, jenom, jak jsem říkal, kámen, skála. Ten důl byl na kopci a pod námi bylo údolí a řeka. A bylo to poměrně hluboké údolí. A já jsem vyfaral a stál jsem u toho plotu a díval jsem se do údolí a najednou jsem slyšel, jak letí letadlo. Teď se najednou v tom údolí objevil Messerschmitt a hluboko pode mnou, já jsem se na něho díval takhle z vrchu, Messerschmitt, jak lemuje proud řeky a lemuje to údolí. Pocit neuvěřitelný, když ty letouny jsem ještě před rokem lítal a najednou se dívám na ně, nebo na ten letoun, jako vězeň. A už vidím, že prostě vím, že se k tomu lítání nedostanu. Byl jsem původně odsouzený na 8 roku, ovšem ten vězeňský pobyt se zkrátil na 5 roku. A sice po úmrtí Gottwalda byla vyhlášena amnestie, která se náhodou, zase, že jsem měl ten nižší paragraf, na mě vztahovala. Nikdy jsem neměl nějakou zášť vůči tomu svému udavači, i když jsem nechápal, proč to udělal, ale že bych ho nějak nenáviděl, nebo prostě nikdy jsem neuvažoval o tom, že bych se mu nějakým způsobem chtěl pomstit, nebo něco takového. Nikdy ne. Já jsem se s celým tím problémem vyrovnal. Nijak jsem nezatrpkl, protože já jsem celý život byl a doufám, ještě pořád jsem určitý optimista,
Takže jsem věřil pořád v něco, že bude, že to prostě co bylo, to špatné už je pryč. A ta současnost, eventuálně ta budoucnost, že bude lepší. V roce 89, když byla vlastní revoluce, já jsem to neprožíval doma mezi svými lidmi, ale byl jsem v nemocnici. Ale měli tam televizi, takže jsem viděl všechno, co se děje. A tehdy si vzpomínám, jak jsem jednomu doktorovi, který mě ošetřoval, říkal, pane doktore, teď mě nenechte zemřít, já to musím ještě prožít. Rezignace na optimismus je rezignací na život. Tehdy existovala písnička, která se jmenovala Haj husičky, haj. A my jsme využili této písničky jako parodii. A sice Haj husičky, haj, Klement nám dá ráj. To byl Klement Gottwald, prezident. Jeho manželka vážila asi 100 kilo, byla prostě objemná paní. A dál pokračovala píseň. Máme Prahu stověžatou a v ní Martu prdelatou. Gottwald nám dá ráj. To bylo dokonce uvedeno i ve vyslechových protokolech. Takže jsem na to hrdý, že jsem tam něco takového mohl říct.